Nacházíme se u dalších otazníků české historie, tentokrát u problematiky josefinismu, v překrásném areálu bývalého kláštera v Kladrubech u Stříbra. Tento klášter, který sahá svými dějinami do hluboké minulosti, do počátku 12. století, měl za sebou velké, krásné, slavné okamžiky i prožíval okamžiky ohrožení, okamžiky, kdy stál na samotném pokraji zkázy. V dílu otazníků o Janu Nepomuckém si vyprávíme o tom, jak Václav IV. Šel roku 1393 tento klášter zrušit a přeměnit na sídlo biskupství. Ale přeběhlo jenom několik desítek let a tento klášter je ohrožován vojsky husitů. Je dobyt, vydrancován. Přeběhnou další léta, klášter je obnoven a přichází 30letá válka. 6krát během 30leté války byl tento klášter dobyt a vydrancován. Můžeme říci, že vstal jako bájný pták Fénix z popela opět ke svému životu, a můžeme říci, když obdivujeme tu krásnou architekturu, ve stále větší a větší kráse. Přichází ale rok 1785. Rok, kdy z příkazu císaře Josefa II. Je tento klášter zrušen. Poté již sloužil pro civilní účely. Sloužil jako kasárna, sloužil jako špitál, sloužil tento objekt dokonce jako příležitostné jakési skladiště. Až pak tento objekt v 19. století s celým panstvím získává známá rodina šlechtická Vindiškréců, kteří si zde pak vybudují i své sídlo, postaví pivovar, aby o pár desítek let byl zase tento pivovar zbořen, nahrazen jinými budovami. Nakonec pak v těchto prostorách v roce 1945 sídlí armáda krátce. Poté se hovoří o tom, komu vlastně tento objekt patří. Je vyvlastněn na základě Benešových dekretů. Dokonce se objevuje snaha tento klášter vrátit i benediktinům, kteří ale o to ku podivu nestáli. A tak pak prožívá chvíli radostné, chvíli smutné období budovatelského socialismu a později reálného socialismu. Až nyní za péči Národního památkového ústavu se snaží probudit do nové krásy jako památník minulosti. Vraťme se ale k problematice josefinismu. Co je to vlastně josefinismus? Budeme se ptát v celém tomto díle našich otazníků. Je to filozofický systém? Nebo způsob řízení státu? Je to, jak se říká, způsob osvícenství, takzvané rakouské osvícenství, nebo někdy nesprávně katolické osvícenství se říká? Nebo je josefinismus něco úplně jiného? A s kým vlastně josefinismus je spojen? Jenom s císařem Josefem II.? Ne. Vlastně josefinismus začíná už mnohem dříve. Začíná u reforem státních, důležitých reforem, které přináší naši vlasti a naši zemi už velká císařovna Marie Terezie. Příběh josefinismu, jak jsme již zmínili, se začíná odvíjet u postavy velké české i rakouské panovnice Marie Terezie. Ovšem musíme jít, tak říkajíc, ke kořenům celé problematiky. Musíme se zamyslet nad obdobím jejího otce, nad obdobím konce vlády Karla VI. Tehdy Karel VI., který již ví, že nemůže mít dalšího syna a
jeho jediný syn mu umírá několik měsíců po narození, tak přichází s nápadem, s plánem, jak zachránit rakouské dědictví, jak zachránit rodový odkaz. Přichází s projektem takzvané pragmatické sankce. Je to zákon, který stanovuje nejenom nedělitelnost zemí habsburského soustátí, ale také uzákonňuje možnost dědictví, vlády, rodového dědictví i v ženské linii. Nejstarší dcerou je Marie Terezie. Ve věku pouhých 23 let musí začít bojovat o své dědictví. Víte, pragmatickou sankci, pravda, uznali téměř všichni panovníci, včetně Fridricha II. Pruského. Pragmatickou sankci přijal český zemský sněm, moravský, ba i Uhersko přijalo pragmatickou sankci. Jediný rod, který nepřijal pragmatickou sankci a odmítl ji, protože se příčila starobylé smlouvě, na kterou teda už po mnoho staletí upadal prach, byli Wittelsbachové. Karel Albert z rodu Wittelsbachů. Ten jediný pragmatickou sankci neuznal, protože si dělal nároky na dědictví po vymřelém rodu Habsburků. Marie Terezie ale na základě pragmatické sankce se chce ujmout svého dědictví. První, kdo se proti tomu postaví, byl Fridrich II. Pruský. Začínají dlouhotrvající, mnohokrát v našich dějinách opakující se války s Pruskem, s Prajzy, jak se říkalo. Výsledek, definitivní výsledek tohoto dlouhého válčení byla ztráta Slezska, které bylo navždy odňato ze zemí koruny svatováclavské, ze zemí českých. Ale pokračujeme v našem vyprávění dál. Kromě Fridricha II. Pruského své nároky přináší nebo znáší na dědictví po Habsburcích i Karel Albert z rodu Wittelsbachů, bavorský. A podpoří své nároky dokonce i svou armádou. Armádou, která sama o sobě by byla příliš malá a slabá. Ale Karla Alberta podporuje odvěký nepřítel Habsburků, francouzské království. A tak spolu s mnichovskými vojáky pochodují směrem do Čech i Francouzi. Přináší nejenom dědictví nebo odkaz tehdy módních francouzských myšlenek, možná snad i první zednáře do Čech, ale přináší hlavně utrpení a válku. Dokonce situace dojde tak daleko, že Karel Albert vítězně z Dolního Rakouska táhne do Čech, dobije Budějovice, obsadí Prahu a nakonec je mu holdováno jako českému králi. Po slavnostních bohoslužbách, které celebroval pražský arcibiskup Mandršajt, tak je mu holdováno ve Vladislavském sále. Pozor, nebyl korunován. Korunovační klenoty jaksi nebyly k dispozici. Kdo zůstal Marii Terezii věrný? Jenom Uhři. Je krásný obraz scény, kdy Marie Terezie, oblečená v uherském národním kroji, s malým Josefem II. V náručí prosí uherské stavy o pomoc. A jak praví legendy, jak je to znázorněno i na tom obraze, když Marie Terezie řekla, což svého krále opustíte, nebudete stát za ním, necháte mě, jeho matku, opuštěnou, tak
vytáhli šavle uherští magnáti a přísahali Marie Terezi a jejímu synu věrnost. Jedovatí historici k tomu dodávají, že Marie Terezie si pomohla trochu tím, že malého Josefa štípala do zadečku v peřince. Josef se rozplakal v tom správném okamžiku a tím měl údajně povzbudit ještě větší ochotu uherských grófů jít bojovat za Marie Terezii. Realita je ale trochu ještě jiná. Marie Terezie musela dopředu potvrdit v Uhersku starobylá privilegia a výsady nejednomu magnátskému rodu. Ona zas ta pomoc nebyla až tak úplně zadarmo. Ale situace se začíná díky uherským vojskům a válečné štěstěně obracet. Nakonec i Marie Terezie dosáhne české královské koruny. Mimochodem korunována na českého krále, ne královnu, ale krále, byla olmouckým biskupem a pražský arcibiskup Manderscheid měl v době korunovace pro své pochybení, že tak selhal a holdoval vlastně uchvatiteli trůnu, tak měl domácí vězení. A co dál? Co následovalo dál? Možná můžeme připomenout z života Marie Terezie, že i když žila uprostřed válek, že byla šťastně vdaná za Štěpána Lotrinského, že přivedla na svět celkem 16 dětí, prosím, žádná dvojčata, a přitom dokázala vládnout velké říši. Dokázala být opravdu rozhodnou panovnicí, která ubránila své dědictví, dědictví po předcích. Ubránila ji svou moudrostí, rozhodností, prozíravostí a také nutnými reformami, se kterými přišla. Ale ještě než se budeme věnovat otázce reform Marie Terezie, které stojí vlastně u počátku josefinismu, krátce zmiňme ještě něco důležitého z jejího života. Byla hluboce zbožná žena, taková typická barokní katolička, která ale neváhala používat starobylá privilegia daná rodu Habsburků, třeba Placetum Regium. Ráda putovala do Mariazell. Mimochodem, když diváci našich otazníků zavítají do Mariazell, mohou v tamní pokladnici spatřit nádherné stříbrné antipendium oltářní, kde jsou všechny její děti, všech 16 dětí znázorněno. Marie Terezie měla pak díky dětem na mysli známé heslo Ty šťastné Rakousko se zasnubuj. Prováděla úspěšnou sňatkovou politiku. Už jsme zmínili, že jedním z nepřátel Marie Terezie byla královská Francie. Francie, která byla odvěkým nepřítelem Habsburků a která chtěla přerozdělit uspořádání v Evropě na úkor Habsburků. Je třeba uzavřít mír, uzavřít dobré vztahy. Čím? Samozřejmě sňatkem. A tak tedy dcera Marie Terezie, Marie Antonie, je zasnoubena s následníkem francouzského trůnu. Je zasnoubena s budoucím francouzským králem Ludvíkem XVI. V okamžiku zásnub jistě Marie Terezie pragmaticky musela si uvědomit, že svou dceru ztrácí, ale že pro dobro říše je to prospěšné. Ale nejspíše ani nejbujnějším snu ji nenapadlo, že její dcera spolu se svým manželem skončí na popravišti revoluce. Marie Terezie byla přinucena okolnostmi přistoupit mnohdy k radikálním reformám. Zkusme se vžít do její role.
zdědila habsburské soustátí, které spojovala pouze postava panovníka. Čili musí začít budovat centralizovaně řízený stát. Přichází s reformami. První reformy jsou na snadě. Jestliže vedu války, potřebuji co? Peníze. A tak došla k jednoduchému politickému obchodu. Kdybych použil dnešní mluvu. Milí páni poslanci, vy jste mě zradili. Přisahali jste věrnost někomu jinému. Mojím plným právem je nechat vám usekat hlavy. Ale já budu milostivá panovnice. Uděláme obchod. Vy mi odhlasujete dopředu volnou ruku při výběru daní. A já se ukážu jako hodná a milostivá panovnice. A tak, jak si umínila, tak se také i stalo. Popravy žádné se nekonaly, žádná druhá staroměstská exekuce po prohrané bělohorské bitvě, ale nové správní reformy. Jestliže se mají vybírat daně, je třeba mít přehled o tom, jaké daně se vybírají. A tak Marie Terezie přichází s první reformou, 1748, Tereziánský katastr, soupis půdy, centralizovaný soupis půdy. Abychom přece věděli, kolik do půdy má a kolik tedy může platit daní. Pak je třeba také šetřit. Takže o rok později přichází s dalším dekretem, ve kterém je česká a rakouská kancelář sloučena do jedné. A přichází ještě radikálnější změna. Totiž v roce 1751 zasahuje do tradiční krajské správy. Je rozšířen počet krajů z 12 na 16. Ale pozor, v čele kraje není volený šlechtic, respektive, jak bylo zvykem, dva volení šlechtici, jeden ze stavu panského a jeden ze stavu rytířského. Nikoliv. V čele krajské správy stojí krajský hejtman, který je profesionální státní úředník, jmenovaný státem. A zavádí se takové pravidlo, že většinou do toho kraje je jmenován ten úředník, ten šlechtic, který tam nemá žádné rodové kořeny a vazby, aby je mohl nikomu nadržovat. V tom je i ona povaha té takzvané germanizace, se kterou přichází Marie Terezie a Josef II. To nebyl úmysl zničit český národ, nikoliv. To byl pouze úmysl české úředníky dát do Vídně a rakouské úředníky dát do Čech, aby byli tam, kde nemohou nikomu prokazovat protekci. Profesionální státní správa. Samozřejmě je třeba také sjednotit míry a váhy, je třeba zrušit hranice celní mezi jednotlivými zeměmi, abychom prosperovali. A navíc přichází, a to je velice zajímavé, roku 1769, jak se můžeme dočíst, s novým zákoníkem trestním. Je zřízen nejvyšší soud společný zemím českým i rakouským. Šlechta a pozemková vrchnost vlastně přichází o své právo soudit a i popravovat. Kolik najdeme ve svém okolí svých domovin takzvaných šibeničních vrchů? Dnes, v domě Marie Terezie, se může popravovat jenom na místech tomu určených a odsouzení vykonává zase opět profesionální úředník. Na základě psaného zákoníku, mimochodem až do doby Marie Terezie, deliktem bylo třeba i čarodějnictví. Marie Terezie čarodějnictví už zná jenom jako přestupek, dnes bychom mohli říci, a Josef II. Pak ze svého zákoníku čarodějnictví jako delikt úplně vynechává. Co víc? Co ještě víc potřebujeme, když vedeme války? Máme peníze, máme zreformovanou státní správu, peníze se daří i vybírat, protože vybírají státní úředníci, a ne takzvaná vrchnost. No je třeba pravidelná armáda. A tak se buduje pravidelná armáda, jednotně vycvičená, v jednotných uniformách, tak, jak ji známe. Mimochodem,
Její manžel, manžel Marie Terezie, Štěpán Lotrinský, byl úspěšný podnikatel. On zásoboval vojenským materiálem nejenom svou choť, její armádu, ale i protivníky. Biznis je biznis. Vrcholem snah Marie Terezie v hospodářské oblasti byla měnová reforma, zavedení jednotné měny. Ale to jsou reformy v oblasti, můžeme říci, té správní ekonomické, ale přichází reformy, které možná bude znát každý žáček ze školy, když ráno stává a jde chtíc nechtíc na 8. ráno na vyučování. Povinná školní docházka. 1774, zřízeny takzvané triviální školy, reorganizace Vídeňské univerzity a tak dále a tak dále. To jsou reformy Marie Terezie. Marie Terezie byla dobrá, moudrá panovnice. Dovolil bych si vám přečíst krásné hodnocení, které o ní zanechal její protivník Friedrich II., když toto píše. Dělala čest svému rodu a trůnu. Válčil jsem s ní, ale nikdy jsem nebyl jejím nepřítelem. Po smrti manžela Marie Terezie, Štěpána Lotrinského, se stává spoluvládcem Marie Terezie její nejstarší syn Josef II. Josef II., po kterém je pojmenován josefinismus, tak začíná uskutečňovat už spolu s matkou své plány na změnu státní správy, na změnu uspořádání tradičních principů habsburské, v našem případě už habsbursko-lotrinské monarchie. Josef II., který pak i po smrti Marie Terezie má úplně uvolněné ruce na období 10 let. S jakými reformami přichází? Budeme znát asi všichni ty nejdůležitější. Toleranční patent, který dává možnost výkonu náboženství i nekatolíkům. Patent obdobný tolerančnímu, kterým se dávají svobody židovským spoluobčanům. Židé již nemusí žít uzavřeně v getu, nemusí nosit zvláštní šat, stanou se plnoprávnými občany. Jenom jediné ještě nemohou nabývat šlechtický titul. Šlechtický titul dostanou až od císaře Františka Josefa I. Josef II. Kromě tolerančního patentu a patentu, který uspůsobuje soužití obyvatel židovské národnosti a židovského izraelského náboženství, tak také přichází s velice důležitým patentem. Ruší nevolnictví. A co víc, Josef II. Přichází i s novým vnějším modelem hlavy státu. Krom císařské korunovace žádnou jinou královskou korunu nepřijal. Byť mu to tedy Maďaři velmi, velmi vyčítali. Dokonce mu pak posměšně říkali, protože nechtěl nosit císařské insignie ani královské, že je císař v klobouku. On sám ale svoji roli jako panovníka definoval jako prvního úředníka státu. On přistoupil k desakralizaci císařského a královského majestátu. Dobrovolně k ní přistoupil. Možná i tím, že odmítl to královskou korunovaci a definuje se jako první nebo nejvyšší občan státu, který pracuje pro dobro státu. Jaký opak proti tomu, co se děje třeba v zemi, kde je Marie Antoaneta, Marie Antonie, královnou. Pravda, že trochu zapomenu to heslo Madame Pompadour, milenky Ludvíka 15. po nás potopa. Ale žije se tak stále. A Francie je na kraji hladomoru, hospodářského krachu,
A jen otázkou času, kdy ti ubozí, si to již nenechají líbit. Josef II. Přichází s nutnými reformami. Přichází dokonce i se zdaněním veškerého pozemkového vlastnictví. Je tereziánský katastr doplněn takzvaným josefským katastrem. Daně platí všichni. Daně platí podle bonity pozemku. Daně budou platit i zástupci církve, budou platit i šlechta. To je velká novina. Dokonce, když vznikla nějaká škoda při výkonu honitby, třeba šlechta pošlapala pole, byli nuceni sedlákovi vzniklou škodu nahradit. Vypráví se o Josefovi II., že dokonce i sám vyoral brázdu a ohromenému sedlákovi za to, že mohl stát u pluhu, věnoval nějaký drobný peníz. Často pomník Josefa II. Jako selského císaře stojícího u pluhu byl budován zejména v německy mluvících oblastech naší země v 19. století. Josef II. Ale přichází i s reformami, které lidi neplní nadšením. Josef II. Přichází s reformami, kdy jim omezuje sváteční dny. Všichni budeme znát takzvané na podzim havelské neboli císařské posvícení. Počet dní do roka, kdy člověk slavil se svou farností, se svým lidem, posvícení chrámu, se smrsklo na jeden jediný den. Ale zase zajímavé, i v tom předpisu, při tom zrušení posvícení, je pamatováno na to, aby učitelé, kteří již nesměli chodit koledou, tak aby od obce dostali posvícenský koláč anebo aspoň finanční náhradu za posvícenský koláč. Známe jsou zásahy Josefa II. Do církevního života. Jsme v klášteře v Kladrubech, který v roce 1785 byl z příkazu Josefa II. Zrušen. Ale ty peníze ze zrušených klášterů neskončily v kapse panovníka. Nerozplynuly se někde v bezedném státním rozpočtu. Naopak, byly z nich vytvořeny nové farnosti a nové diecéze. Ku příkladu v Českých Budějovicích byla zřízena nová diecéze. Dlouhé desetiletí, můžeme říct si přímo staletí, se neustále hovořilo o tom, že v Čechách je třeba další biskupství. Ale města, katolická města, se bránily. České Budějovice, Plzeň. Panovníkovi vždy říkali, my jsme byli věrní víře katolické vždy. Byli jsme věrní i tvému rodu. Proč nás trestáš? Proč máme mít biskupa u nás? Každá městská rada totiž věděla, že mít biskupa ve svých radbách ve svém městě znamená přijít o přínos zdaní, že biskup se zabydlí se svou kapitulou v nejlepších domech někde na náměstí, nebude se tam moc provozovat tudíž řemeslo a že pro město to bude spíše hospodářská škoda. A tak Plzeň, České Budějovice se bránili a svorně říkali ten tábor, tam byli ty husiti, tam by mohlo být biskupství. Ale táborští měšťané tvrdili, my jsme byli dobře rekatolizováni, ani my nepotřebujeme biskupství. A tak musí přijít osvícenský panovník Josef II., který nediskutuje a prostě vznik nového biskupství přikáže. Je zajímavé, roku 1783 slavíme takzvané světské výročí založení Českobudějovického biskupství. Papežská bula je datována až roku 1785. Josef II. Ale zřídil velké množství nových farností, zejména v těžko přístupných oblastech. Nechal reformovat teologické vzdělávání, zřídil takzvané generální semináře. A já jako církevní historik jsem velice rád a na Josefa II. Velice rád vzpomínám, že on to byl, který kromě biblistiky a dalších věd zavedl také do výuky teologie povinné církevní dějiny. Děkuji, Josefe II. Josef II. Nebyl ale oblíben u svých lidí. Víte,
On byl suchar. On to myslel dobře, konal dobře, ale nedokázal se jako jeho maminka, Marie Terezie, k lidem přátelsky, tak říkajíc, přivinout, usmát se na ně. On byl suchý úředník. Proto k lidu nijak nepřirost. Po smrti Josefa II. Nastupuje na trůn jeho bratr Leopold. Jo, vláda byla krátká, ale byla naplněna velice bouřlivou událostí. Ve Francii v té době dochází k revoluci. Přitom Leopold měl velice krásné heslo, že největším majetkem panovníka jsou srdce jeho podaných. A my, když stojíme u postavy Leopolda, který zemřel velice brzy, velice mlád, který si ani neužil dlouhou dobu vlády a pak nastupuješ poněkud zkostnatělý František II. A hodnotíme dobu vlády našich osvícenců a zamýšlíme se nad tím, co vlastně osvícenství přineslo. Jak bych ho definoval já osobně? Řekl bych, že přineslo desakralizaci. Přineslo desakralizaci královského majestátu, desakralizaci majestátu církve, desakralizaci státních úřadů, moci. K té desakralizaci přistoupil moudrý Josef II., jeho matka Marie Terezie i Leopold dobrovolně. Sami sebe začali vnímat jako služebníky státu a služebníky národa. A to je velký přínos osvícenství. Byli jsme totiž ušetřeni hrůz, které zažila Francie. Tamní představitelé státu nechtěli přistoupit k desakralizaci. A proto muselo dojít k násilné desakralizaci. Víte, zajímavé jsou paměti pařížského kata. Když na popraviště byl vezen Ludvík XVI., bylo to konáno s veškerou pompou, byl vezen v královském kočáře. Vystoupal na popraviště, gilotina mu setla hlavu. A co se stalo dál? V tom daném okamžiku se čas jakoby zastavil, vzpomíná pařížský kat. Několik dlouhých minut bylo hrobové ticho. Snad s hrůzou všichni přítomní očekávali, co se teď stane. Uhodí blesk z nebe. Usekli jsme hlavu králi pomazanému. Ale ono se nestalo nic. A tak přítomný lid vypukl v bouřlivý jásot. Násilná desakralizace systému, který byl u moci více než 1000 let. V naší zemi proběhla pozvolna, proběhla v důsledku reform, které přicházely shora. Jen možná otázkou pro zamyšlení, zda ten proces desakralizace moci nepostoupil až příliš daleko. Nechci se nikoho zastávat, ale problematika vyvěšování trenýrek na posvátném Pražském hradu je opravdu trapná.